Dobré odpoledne, milí suchozemci a vodníci. Jmenuji se Ondřej, jsem stylista, budu vás provádět dnešní módní přehlídkou. Vítejte na ní. V této světoznámé, tak na této přehlídce se vám představí světoznámá módní vodnická návrhářka Bocca Cicina di Mascarpone. Ano. Bravo. Pokusila se vybrat to nejlepší ze svých modelů v uplynulých 5 letech z různých kolekcí. Není náhodou, že si pro svou významnou přehlídku vybrala právě chlum u Třeboně, meku vodní kůže. Sama totiž vodničí v Benátkách a sem do chlumu jezdí na vodnický splav již 10 let, ano, od samého počátku. Ano, dobrá. Tolik maličko úvodem, pojďme se tedy podívat. Pojďme se pokochat, co pro naše oky si připravila naše milovaná božská Bocca Cicina di Mascarpone. Pojďme na to, prosím. Tak, první model... Jo, pardon. Ještě vydržíme chviličku. To je trapné. Vesta reflexní, velikost Universal L. 100% polyester, ano. Maximálně 20krát můžete brát při 40 stupních. 40, to je těžké slovo. 40 stupních. No, tak snad již máme pluchu připravenou a můžeme konečně začít prvním. Ano, první model už je tady. Děvčata Romana s Danielou nám předvádí novou kolekci, která přijde v září 2011 na trh. Ano. Jsou to běžné zelené modely na běžné nošení ve všední dny. Materiálu bylo použito tkaného rákosového plátna, ano, které je dosti vlhkovzdorné. Všimněte si krásně ozdobného saténového šátku, který je zdobený studenou batikou. Neodmyslitelné pentličky, že? Tak děkujeme, děvčata. Ano. Zaplácáme, ano. A už tady máme naši krásnou Alexandru. Ta předvádí model z kolekce Léto 2006. Je to prastarý model, ano. Dvoudílné plavky z murení kůže, klobouk zlámaného rákosu, ano. Pošimněte si krásného šátku z žavýho hlenu. Petang zapůjčila tělovýchovná jednota mokří nad kůží. Letní boty z tulení kůže, ano. Toto je verze Alobín. Tak je dražší. Děkujeme, Alexandřičko. A již nám přichází, tedy doufám, již nám přichází Kačenka, ano, je to tady. Tento model byl vystaven na retro výstavě Expo 2010 v Šanghaji. Byla to sekce Venkov, ano, tričko je ze 100% biopavlny. Ta je nerozpustná, ano, ve vodě. Sukně, jak si z umělých vláken, které dobře odvádějí vodu, sukně je střihu matová panenka. Doplňky na výstřihu, jantarové kamínky doplnila jantarová dílna Víčvacht a syn, ano. Ryby zapůjčil vodník Ota tady z rybníku Hejtman. Děkujeme, Kačenko. Ano, ano, a již nám přichází druhá Kačenka a hned v závěsu Petr. Ano, je to kolekce Sahara 2010. Petr má na sobě šátek, kterému se dnes běžně říká Palestina, koupíte ho v každém obchodě. Ano, termotriko z Arbatexu. Nech mi můj kiwi juice, prosím. Ano, Arbatex dobře udržuje vlhkost. Stejně tak obuv ze sumčíků, že? Ano, Kačinka nám svůdně tančí ve oázově fialové sukince, která symbolizuje jakousi nerozhodnost, že ozdobné penízky jsou pravé. Egyptské, ano. Ryba je původní, takovéto ryby žijí v oázách na Sahaře. Mušličky jsou umělé. Tak děkujeme Petrovi a Kateřině. Já jeden jsem se málem popletl, že? Nyní přichází Hanka, ano. Hanka předvádí model z kolekce z roku 2007, přelom roku 2007-2008, kolekce Rudé moře. Ano, model je z biobavlny, povšimněte si pruhu, které mají tloušťku 1,1 cm. Ano, ty zvýrazňují světlé typy. Dále nám přichází Pavel,
Ano, v semišovém fraku ten velmi dobře drží vlhkost, stejně tak kalhoty a vysoké podkolenky červené barvy. Samozřejmě neodmyslitelné pentličky. Když nám přiběhne z této kolekce Rudé moře 2007-2008 ukázat model Kateřina. Kateřina přichází, všimněte si, mnohem tlustší proužky pro tmavé typy. Ano. Kapradí je z Kanady na hlavince. Opět biobavlna, ano. Svetřík okolo pasu, zdobený třásničkami. Takzvaný ležérní svetřík. Pro příjemný poses. Děkujeme vám. Tak, přistoupíme k další kolekci. Ta je z Německa. Počkejte, to je nějaká chyba, ne? No. To je odporné. Promiňte, ano. Slečna Kateřino, může? No tak není to zase tak odporné, abyste... Proboha. Máme tady zdravotníka. Dalibore. Máme zdravotníka. Zdravotník! Pardon. Taková neobvyklá situace, stává se, že no, tak zdravotník, co bych vám řekl, sterilní oblečení z lehkých materiálů, že je velmi podlišné. Rouška kvůli hygieně, ano. Viděli jste, že musíte mít v lékárničce nůžky, nově podle zákona, no, to je důležité. Ano, děkuji zdravotníkům. Stává se, že je to modelky nejedí a potom se hroutí. A už tady máme opět Alexandřičku. Toto je kolekce pro brněnské výstaviště. Sekce personál údržby 2008. A ještě se nám přidává Hanka. Světla zelené tričko, opět z biobavlny. Všimněte si, poprvé se nám objevuje vzorek Pepita, ano. A výrazná oranžová, ano. Tak, šátky jsou z Francie, z Montmartru, ano. A všimněte si, že sukně mají zvláštní, nebo zástěry mají zvláštní zvláštnost, že kryjí nohy pouze ze předu, ano. Děkujeme vám, děvčata. Tak, ještě jsem chtěl říct, že pometlo zahujčil kulturní dům Chlu u Třeboně. Tak, další velmi úspěšná kolekce, která se jmenuje Žaly 2006, ano, je to stará kolekce. Je to smuteční kolekce. Všimte si krásného kontrastu červeného klobouku. Ano, toto je zvláštní způsob žalostnění, který vymyslela sama Boca Cicina di Mascarpone, protože při tomto způsobu zalamování rukou se nádherně zvýrazňují ty kontrastní bílé úzké pruhy, ano, které maličko rozšiřují postavu. Tak, ano. Děkujeme modelce Kateřině. A nyní již přicházíme do kolekce Free Time, která byla představena v Paříži 2010. Ano, Petr nám ukazuje model ze sady modelů Dům a zahrada, ano. Všimněte si výrazné a složité patiny, která vypadá, jako by model byl špinavý. Ale není, samozřejmě, je to záměr umělecký. Jistě, novinkou jsou jaksi seřezané paty u botou. Ano, kdybys třeba ukázal, že nemáš, ano, paty, to je patent. Ano, tímto způsobem vyřešila Boca Cicina di Mascarpone otázku po chýřu. Při pracích na zahrádce nůžky jsou z lékárničky půjčené, ano. Zapomněl jsem, materiál je rákos tkaný, ano, a ta bílá ryba tak modelu nepatří. To je chyba, to se omlouváme. No nic, již nám přichází, ano, Kačenka, Pavel a Daniela. Ty nám ukazují modely z kolekce Business Paříž 2010, ano, to byla tatáž výstava. Sama Cicina samozřejmě navrhuje i různé doplňky, jako jsou mobilní telefony. Má svoji vlastní řadu mobilních telefonů Google Phone, které jsou až na souši až do 15 metrů sucha. Jsou zdobené perličkami. Čepiček, který má Kateřina, která právě pije
pomyslně pije ze skleničky. Čepiček, který má na sobě, je z mušliček, ty se jmenují rusničky. Jsou velmi vzácné a spojují je sunčí fousky. Je to velmi drahá záležitost, ano. Na Daniela si můžete všimnout, že rusá barva převažuje i v parukách. A k modelům, některým modelům ještě patří i velké poprsí. Děkujeme, ano. Chanel opět zabojil kulturní duchu, děkujeme. Tak, no a máme tady další model, už přichází naše oblíbená Romanka, ano. Tento model je z kolekce Dance and Swim 2007, ano, jsou to plesové šaty, všimněte si krásných nabíraných volánů, jsou velmi jednoduché, věhlasné kontroverzní spojení, ano, již legendární spojení stříbrných otevřených lodiček, boa z peří vodního ptactva, velmi zvláštní barvy a černého klonovaného legnínu, první červeného, ano, na černé gumě. Je to velmi jednoduchý model a byl velmi, velmi úspěšný. Tak, přicházíme pozvolna k posledním modelům, pomaloučku, pomaloučku, přichází nám Hanka, ukazuje nám model z kolekce Travel Summer Trip 2007, ano, Hanka má na hlavě klobouk z impregnovaných rákosových stvolů, velmi dobře drží vlhkost, ano, šátek z řasího hlenu, ano, a kufr jsme zakoupili ve stánku s levným textilem na Kempu Jichu Brány 2. Petr ukazuje model Outdoor, ano, triko termo, velmi dobře drží vlhkost a saje pot. Kalhoty z neopravnového vlákna, poty z Gore-Texu, ano, a velmi kvalitní spací pytel. Velmi snadno přístupný i v extrémních podmínkách. Čepice je standardní ozdobená samozřejmě stužkami. I na výletě musíte být elegantní, že? Tak. Děkujeme ti, Petře, děkujeme, Hanko. Nyní poprosím, ano, pláci plác. Nyní poprosíme naši modelku Danielu. Ta přichází, ano, a ukazuje nám model. Jups. Zametli krásně, ano. Winterfest Berlin 2009, ano, je to ze 100% žabovlny, ta je velmi teplá, ano, šála je puškvorcová. Teplé spodní prádlo, když dovolíte Danielu, můžete předvést, to je ze 135% žabovlny, čili je to opravdu velmi, velmi teploučké. Že ano, Danielko? Ano, je to velmi, já jsem si to myslel, ano. Protiskluzové podrážky z sandáčích šupin jsou samozřejmostí. Tak, děkujeme. No a nyníž poprosím poslední model, naši opět krásnou Alexandru, je to kolekce Just Married 2010, jo, děkuji, model družička. Ano, odborná veřejnost velmi kritizovala, že tento model je bosý, nicméně, když se někteří kritici pokoušeli dodat boty k tomuto modelu, byl to absolutní propadák, nebylo to vůbec pěkné. Nekorespondovalo to se sešívanou sukní krásnou, ano. Děkujeme vám, Alexandro. No. A nyní, prosím, tleskejte, protože přivedeme samotnou mistryni umělkyni Bokuče Čínu di Mascarpone. Spoustu ocenění, kterou vyhrála, vážení přátelé, je to velká dračice. Kytička, ano, musí být samozřejmě. Tak, vážení přátelé, moc krát vám děkujeme za pozornost, doufám, že se vám modely líbily a přejeme příjemný zbytek odpoledne. Asi za 10-15 minut uděláme přehlídku znovu a bude to ta samá. Takže už vás ničím nepřekvapíme. Můžete si prohlédnout ostatní stanoviště. Děkujeme vám za pozornost. Brzy na shledanou, na brekekenou.